Tak, přijeli jsme do Segedinu. Odhadovaná doba nabíjení 13 minutek. Nabíjíme nějakých 152 kW. A Tesla doporučuje 13 minutek. Takže jdeme si na záchod a zatím teda průměrná spotřeba Bulharsko. Průměrná spotřeba 14,3 kWh na 100 km. A další zastávka bude už v Rumunsku. Takhle to tady vypadá. Můžete si dojít tadyhle do Teska. 2, 4, 6, 8 stojanů. Je tady nic moc, ale stačí to.